mrtvý věrec, ten se pohne. Jo, hele, data linker. Říkal někdo něco? No nic, jdem zpátky, no. Co tady? Dobrý, tak jo. Ne, to nemůžu. Co je vlastně tady napsaný? Mapa, nářez. To je vlastně zavřený. Půjdeme zpátky, no. Co jsem vlastně přišel, pardon. Hádám, že jakmile to zapojím, tak mě všichni vyskočí. Nářez. Takže musím manuálně resetovat reaktor, OK. Video link up requested. Video link up requested. Reactor core offline. Video link up requested. Konečně. Konečně. Na mě něco vyskočilo. Abych to mohl pořádně sejmout. Video link up requested. Takže... Za mnou je prase, skvělý. Tak s tím asi Karmak nepočítal. Takže jak se dostanu k tomu reaktoru? You are here. Aha. Blablabla. Dobrý. No, reaktor tu nevidím. Main lobby, entry, access lobby, stairs, blablabla. Jdem za nosem. Jo, to je. Ještě lepší. To není možné, že to vydrží jenom jednu ránu. Tak, oprš. Jo, protože schodiště je rozbité. Pod schodištěm, skvěle. Aspoň něco pozitivního. Něco pozitivního. Morning. Shut the fuck up už. Tak jdem sem. Mimochodem, skvěle jsem se sekl o to zábradlí, děkuju. Docela krve, no. Mimochodem docela dost krve. Má krev. Jo, to je zombík. Ne,
Nepřežil jsi. Já, to nejsou hezký zvuky. Škoda, že jsem to druhý zastřelil, mohla být sranda. No. Neopruzuj. Dokud nevylezeš, tak mě nezajímáš. Ještě, že tak, protože jsi se seklo ten sloup. Díky bohu. Skvělý. Na to, že jsem nějak jako, že jsem se olekl. Tak no, dobrý. Další krev, skvěle. Dobrý. Fakt skvělý, já se netrefím, ty vole. O můj bože. Já tady machruju, že počkám, až sleze a takhle ho střelím do přímo do hlavy a netrefím se. Jo, yes. Nazdar! Hurá! Další to nezvládl. Hele, health. Tady bych. Unik. Orange, jo. A kde máte servisní manuál? Když mám následovat oranžovou tu... oranžovou servisní proceduru. Tady na mě něco... Tak ne. Sektor 1. Chcete chcípnout? Ty vole, já se nemůžu trefit. Já se prostě netrefím. Nejsem soustředěn. Jo. Já jsem dost dobrý. Já se netrefím prostě. Dobrý, tak jsem se asi... Dobrý, tak jsem se asi 30krát netrefil. Asi 5krát mě trefili, oni. Ale tak jdem dál. Jo, tady je lékárnička, tak aspoň tak. Ten se zvedne. Your friends are with me now. Tak. Ježišmarjo. Kde seš, ty kriple? Ne, právě jsem mi... Právě mi zabil dalšího kostlivce. Mé. Ty vole, koza. Ach jo. Tam mám mít. Asi onu. A kde? Dobrý. To se mi nelíbí. Reactor core offline.